No, tak Paťo, snaž se. Já jdu asi na střed, jo. Jo, já jdem doleva. Tam se nikdy nic neděje, ale prejist. Ještě běhačku zoberu. Nechám Já si. vzal GPK. Aj, zapomněl jsem PT pušku. Toho budu asi litovat. Ty vole, to není možné! Ty Co? vole, se zničil, no zničil jsem Jeepa, To vole. je mě zapresně tu na samý to No stalo. to Potom snad není taky možný. jdu. To stane. Je. No ty, hele, už je tam ten. Ah, shit. Oh, dobré. A tu na jsem hrál s tím Hurim jeden na jedného a skoro jsem prehrál. Z hury. Jo, lebo já jsem myslel, že to bude úplný amatér, ale troška. Asi tuhle mapu ovládal. No tak, ale potom jsem ho už dal, ale ještě chvíli se. Co to je za? Ještě tam nedal to, co hrál jsem měl. Doufám, že to tam hrá. A dá. Hele, ty seš tam na té levý. Jo. Jo, půjdeme aj do středu. Zobrem dělo, to samo je hodí. Ty to není možný, ty vole. Oh. Čo? Ale je to. To je i ty. Je, já ho nevidím. Kurva. Je, on s tím odjel, to je šmejd. To dělo se už sunie, ale Okej. jo. A už jde. No, já tam mám toho PT Puškára. Oh. Dobré. Ah, Musím dobré, je po něm. poslednou dobu nedarí s tím Pete Puškem. To Oh, už to já jde. ho mám rád, ale Páťo, protože mě se s ním teda daří naopak. Jesus Maria, on tam má nějakou děvku. Jo, peknu. Tak se pomyslí ho zoznámit. Dobře. Ježiš. Trafil jsem Jdou na strom. mě, jejich víc, jak říkácky speed, jejich vícu. Ty hajzel. Na jednu ranu, Hele, umo. co to tady má, pumice, jo? Uvidíme, co mu spravím. Což je nič. Jo, tak kamaráde na pumu, no. Má pěte pušku. To je dobrá věc. Ah. Ah, shit, on mi zničil kanon. Já jsem zabil slepičky. Tak to je sice pěkné, ale... Já mu zisko. Ale než tam dojede. Člověče, já to furt nemůžu. Kdybyže tam ostatně možná, že ho dám granátu. Jaj, kam jde, to je vůl. Hoď, Ježíš, to je hoď. prcan ten můj. No jasné, čum do ryti a teraz to hoď, keď je už v ryti daleko. No Dobře. tak. dobrá. Tak už je, tak takhle by to nešlo rozhodně. Ne, nezabíjej Tomíka. Tomík je dobrý, poslušný. Hej. To je grázo. Dobrá hra, ale vypadá to dobře. Pět rán, pět vedla. A. Je. Co jsem na měli jindě, aby jsem mohl. Joj.
shit. Oh. Myslíš, že ho dám přes barák, ani hovno. Počkej. No, už nemusím čekat, už mě dál. No, ale slavně to opravuju. Už tě nezabije. No to teda nevím. Už má v prdeli vežu. Dobré, strhám. Mizím ze scény. Alebo nie. Aj sto. Já jsem to Danverde strašně dlouho nehrál. Já nemám ani oh, my god, on tady má někde hecera. Ne, někde, tu. A, no, dobré. Milujem, už prijem kuňmu, ale on sa vtedy musí pohnúť. No cuvaj, cuvaj, cuvaj. Jako vidím, aj ty sa plazíš. No pokouším se, ale myslím si, že to nebude nic platné. Ty jsi ho spálil? A dobře. Nespálil. Já jsem ho zabil. Ale on už byl asi 5 sekund mrtvý a ještě vystřelil. No. No to je ohromná drzost přeci. No, teď už mám být mrtvý, tak poriadně, no, ne? No tak, právě. Se ti nějak nedaří. Nevíš, proč se mi nedaří, jo? Ty máš dobrý tank. A, dobré. No, dobrý. No tak. Na ty kolčavy to stačí. A já vezmu... Počkej... Je, druhé meso. Mám ho zabít? Počkej. Aha! To čo? Ty, no já to... ne, já jsem se tam naplazil. Tak musíš zkoušet. Zoberem si obubenu věc. Je, jaká to je? Prieskumník s raketometou. Ano, to já mám taky rád od včerejška. A víš, co je tady dobrý, člověče, ty u těch rusáků? Ten těžký kulomet, ten PKPčko, nebo jak se tomu nadává. To je 14,5, to, ty hele, to je... To je PT puška automatická. No ale to je něco příšerný. A i to máš rád, jsem zjistil. Jo. Hergo, tam jich je. Jo. Hele, co musí tady udělat na tom respu? Fůha. Ty koko hajzel! Podpalil ma čurák. Oh. Neznáš to nejmečko. Kdybyže ví, jaké to je drahé ten přístup. Že on stojí 28 bodů. Oh. S raketami tam. Ty vole, já jsem blbý. Bus, tak si musím počkat ještě. Kupím si Ezu. Hele, Paťo. Já už to nějak asi neumím. No ne, opravdu, protože podívej, tady mám tank, vole, ne, to BTčko blbé a myslíš, že to? Ani hovno. Čo? No, že bych ho šel odstřelovat, protože tady má, že jo, tank, a, nebo ne tank, kulomet a nějaké takové typy. A, on má odstřelovače. Joj? Já nevím, kde je. A to je špatný, ale. Hm.
Odstrelovač, no to je špatné. Ale tak vystřílím všetky kríky, hádám, trafím. A to ne, to vem taky odstřelovače, zkus ho. No veď on mi killnul odstřelovača. Aha, tak to je trapíno. A v tomto kríku bude. Nevypadá to. Co já vím, tak byli tady na tom... Aha, hele, Mauser, káčko, už mě mám zaměřovači taky. Ty vole, ups. A, nie, hajzel. No, to jsem si pomohl. Odstřelil jsem si skoro odstřelovača. Takým zázrakem to přejšel. Ne, do Tomíka ne, to je čurák. Máš tady nějakýho volného radistu? Odstřelovač, ako si zmizel. Počkej, zmiznul. To jsou takový z těch detektivek, jako pojmy, jo. Ale chápeš i mě. No to sice chápu. Shit. Ale nechápeš, ako mohl zmiznout. Výsadkáři a různá takováhle chamrať. Ty vole, zase kulomet číka ti vzal. To je darebák, hezky. Dobře ale člověče, no. Teraz tam došel. Čurák. Tam běžel. Nevím. Někde tam. Je. Tam, aha. Aha, už beží. Jo, hovno, zase ti odbachl něco. Bude jako hajzel. No hajzel to je jednoznačně, ale umí to prodat, zmrdám. Panty na mě jede. To já nemám rád. Pantera, já jo. Proč? To za chvíli poznáš. Krásně hořej. Pítvora do ryti. A dobře, on je debil. Tak to si nechat zničit pantera. Ti říkám, že je mám rád. Joj, žehlička. Oho. Já jsem nesmrtelný. Neznáš, amik. Nabíjají skoro jako já. A je po mně. To do pítvora. Toto musím zapít vreckoukou. Hej, hej. Pak se jíbaru. Co? Adam má plný bazén nebo co? No ne, bazén. Ježiš, mají tam po kolena vody. No, tak musí počkat, no. Jej, jej, je, je. Co to bylo to tak? Proč nejedu? Ječko. Čo máš za tančík? Bétečko, dobře. Nevím, či ho dáš bétečkom. Já ho taky nechci dát bétečkem. Čím? Kebyže vím, že kde je ta žehlička. Právě doopravoval pás. Na, dobré. Na, já jsem ho netrafil. Na, je po mně. Dopít! No, ječko mám dal, dobrý. Oh. Dobrý. Je to.
ťažké. Tak jako co mám dělat, když na nás jde s panterama, s takovýhlema kriplama? Cože, jenom tankisty, jo, jsem mu sebral. S tím sere už ale, ty vole, opravdu že jo. S čím? S tím ostřelovačem. To ještě furt ho má? Jo. To je dobré. To je možný, že to je dobrý, ale docela mě sere, jo. Už si ani nepamětám, kdy jsem mal Kaťušu. Kaťuša je dobrá věc. Může mi zašitýho člověče. Jaj, další. A mojeho dal. No hej. No čínská svině. Aha. Aha, pechota z raketometom. Viděl jsem. Možná to bylo prezident. Ty vole, to může být, ty vole. To musí být hodně dobře zalezlý. Svině. Ale asi to vyhráme. Plameňomečík. Dvaja plameňomečíci. Jo, pozri, čo tu je. Kde? Ó. Here. To je nestabilní. No veď, ale stabilné, keď to trafíš. Stabilně to urobí bác. No neger. Já ho nevidím. Už střela. A jde do říky. Blbý je, že mě dostal můj krásný minomet. V této chvíli bys musel vyslal na minomet. Dobrý, v pohodě. Tak onomu Adamovi protekla voda do bazénu. Adamovi? Tak ale to má mrzí. No to mě taky samozřejmě, ale... To by som ani ja nedal, dve hufnice vedľa seba. No, tak možná je. Skús tam najít rychlým vozítkem. Že by? Dobré. Rychlé vozítko znamená... Rychlou smrt. Koupíme dvě, tři najednou, to by mohlo být zajímavé. Alebo tam prídem téčkom. Je to flak, já to věděl. Flak. Dobrá věc. To je? Mám v tanku jedného. To je nahoře. Taky já nevím, odkud přišla ta strela z paku. Ale za chvíli to poznám. On to tady zaminoval, zarejbloval, zatentočkoval všechno možný. A, dobře, tvoja. Tu na koľko ma dal? Na 100 metrov. Co? Bazukou. Bazukou na 100 metrů, to byl bost. Nie, tak približne.
jako si jim nadávají. Tak se tam neder, pryč na to. Ups, dobrá. Jezus. Že jsi neřekl. Ježišmarja. Jo, on ti dal kaťušu. Good. Tak na kaťuš se vysraž. Já jsem mu dal toho viac. No já jsem koukal, že tak, to tam to lítalo pěkně. No. To zase jako, no. To ti asi neměla rád příliš. Ale to má jako si mě trápí, že ti má má, nebo nemá. No jo, tak jasné. Tak čo už, vojna je hrozná. On ma zabije. Do střelovače už jsem ho dostal. Konečně. A on ma zabil. Čo si ho nezabil? A co jsem měl zabít? To Ečko. To Ečko. No teď já na něj střílím, ale člověče, to je zvláštní. Ale vybušný. Ne, normálním protipancéřákem. Pse, to má nějaký laglí, ne? A už. Budíš mrtven. On ma ide zabiť. Nie! Utekaj! Ako by išlo o vodku. Tady, pošli tam 2-3 dopředu. Jo, počka. Za rodinu. Aha, odstrelovač! Co, už zás? Jo. Tu nabežal. Kde? To bol prieskumník. Teď jsem zabil prieskumníka dalšieho. No to seš ty? Okay. Tady člověče, mě ti přišlo, že se opravoval ten tvůj tank. Dobrá. Hrále docela.